Ahoj všichni, mluvím tady Rudav a já vás vítám u videa, na které jsem se těšila a chystala několik měsíců. A konečně to tady, ta chvíle nastala a tohle video natáčím a hodlám si to užít maximálně. A hlavně, jak asi už vidíte, tak jsem v euforii, protože celé dnešní odpoledne trávím s Chrisem Carterem. Ať už jsem se dívala na jeho rozhovory, tak jsem se vracela k těmto knížkám, četla jsem si různé pasáže, četla jsem si anotace a jsem zase taková nasáklá atmosféricky Chrisem Carterem a Robertem Hunterem a Garciou a všemi těmito úžasnými knížkami. Takže si myslím, že je to jako nejvhodnější doba a chvíle a možnost toto video natočit. Je to speciál a je to takové mé komplexní povídání o těchto knížkách, o tomto autorovi. Samozřejmě v tomto videu takovým mým cílem je doporučit vám Chrise Cartera, pokud toho ještě neznáte a pokud to znáte a předpokládám, že ho máte rádi, protože jsem snad nenašla nikoho, kdo by Chrise Cartera neměl rád, tak pokud jste to už četli, tak takové mé společné vzpomínání třeba s vámi v myšlenkách nad tímto úžasným autorem. Takže ano, cíl je jasný, doporučit Chrise Cartera těm, kteří ho nečetli, nalákat vás, ale krom nějakých mých osobních zkušeností, čtenářských zážitků a názorů, bych ráda v tomto videu zmínila i zajímavé věci, které jsem se o těchto knížkách dočetla od ostatních čtenářů nebo od samotného Chrise Cartera, protože, jak už jsem říkala, jsem se dneska dívala na rozhovory s ním. Já tady mám poznámky, které jsem si psala ať už dnes, při jakémsi mém bádání po stopách Chrise Cartera, tak poznámky, které jsou staré už vlastně několik měsíců, které jsem si psala, když jsem jednotlivé tyto tituly četla. Protože já jsem je četla, dalo by se říct, najednou po sobě, ale trvalo mi to několik měsíců, protože jsem tam měla i nějaké jiné tituly v rámci společného čtení a třeba tady nejnovější Nenávist, tak tu jsem četla až po několika měsících. Takže původně jsem toto video měla točit takhle, bez Nenávisti, když ještě nevyšla, ale skrz mé časové zpoždění můžu říct, že v tomhle případě jsem asi ráda, že jsem to nestihla natočit, protože tady můžu dnes zmínit i Nenávist, ke které se dostaneme. Koncepce tohoto videa bude, že my se po čase dostaneme k jednotlivým těm titulům, ke kterým vám něco řeknu, třeba si i nějaké pasáže přečteme, nějaké ukázky, abyste trošinku načuchli k tomu, jak píše Chris Carter. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak já bych chtěla tak nějak na úvod říct, jak jsme se vůbec k těmto knížkám dostali a taky říct něco o samotném panu autorovi, protože já osobně ho považuji za génia. Za génia a za skromného génia a za velkého sympaťáka. Ale to všechno časem. Koupit všechny tyto knížky samozřejmě nebylo zas tak snadné rozhodnutí. Je pravda, že když se mi něco zalíbí, tak jsem schopna jít a koupit to okamžitě, to je pravda, na mě to jako hodně působí. Když někdo o něčem říká, že je to dobré, tak jako na mě to má vliv. A věřím, že nejsem jediná. Každopádně Chrise Cartera my jsme objevili v momentě, kdy nebyly všechny tyhle jeho knížky na světě, ale už některé byly. A my jsme je dokupovali v momentě, kdy už některé tituly bylo problematické sehnat, protože už byly vykoupené. Teďka v podstatě je nová éra s Chrisem Carterem a můžete ho najít v levných knihách, paperbacky. A tak jsme vlastně měli i první díl Dvojitý kříž. Taky jsme ho jako první, co jsme ho měli, koupili v paperbacku v levných knihách, protože ten hardback se prostě nedal sehnat, ale potom nám ten hardback poslala Markétka, kterou strašně moc zdravím, kdyby se náhodou koukala, fakt to bylo prostě nádherné, úžasné, dokonalé. A strašně moc děkujeme, protože mít Chrise Cartera kompletního v hardbacku a jen ten jeden paperback, samozřejmě šlo by to, protože každá kniha Chrise Cartera je cená, nehledě na to, jestli je to paperback nebo hardback, ale takhle je to samozřejmě hezčí, příjemnější, ucelenější, takže moc krát děkujeme. Takže první díl jsme měli v paperbacku a pak jsme koupili vše, co šlo, přičemž vím, že byl problém tady s tou jeden za druhým, to už bylo problematické sehnat, ale nakonec zadařilo. Dokonce máme s Chrisem Carterem takovou story, že jednu jeho knížku jsme kupovali přímo z nakladatelství BB Art, přímo u nich jsme to objednávali a oni, když nám poslali ten balíček, tak taky to byla knížka, která už nikde jinde v podstatě nešla sehnat. Šlo poslední kusy, takže pro nás jako velice důležitý obchod, když to tak řeknu. A přijel nám pan pošťák a na balíčku právě bylo
a ne BB Art, ale jméno nějakého pána a my, nám nedošlo, že je to BB Art, tak toho pana pošťáka jsme vlastně poslali zpátky, že nevíme, co to je za zásilku. A potom nám, to vlastně mamka, jsem byla ve škole a mamka to vyřizovala a já jí pak volám, mami, pane bože, to byl ten Chris Carter. Takže mamka volala panu pošťákovi telefonem, ten se vracel a od té doby jsme vlastně kamarádi, dalo by se říct. Takže v podstatě pan Chris Carter nás tak nějak i zblížil s naším panem pošťákem. Takže to, na to taky vzpomínáme rádi. Dřív než já, tuhle knížku, no, tuhle sérii měla přečtenou moje mamka, která se o ní taky zmiňovala v jednom videu. Ona nikdy nenatáčela o Chrisovi Carterovi takhle ucelený speciál, jako já dneska, ale v jednom videu o něm povídala poměrně taky, dalo by se říci komplexně, protože tam to byla právě ta doba, myslím, 2 roky zpátky, kdy ona četla všechny ty knížky, které v ten moment byly na trhu, tak ona je přečetla a povídala o nich. Takže vám dám odkaz pod video a ještě vám tam dám odkaz, když už jsme u toho, na rozhovor s Chrisem Carterem, který jsem nesledovala, který je podle mě úžasný. Trvá zhruba 30 minut a pokud chcete Chrise Cartera trošku více poznat a řekla bych, že i jeho styl přemýšlení, tak doporučuji. Já jako angličtinář nejsem na tom zase tak nic moc, ale angličtina Chrise Cartera mi teda neskutečně sedla a ačkoliv jsem se sama hodně divila, tak tomu opravdu rozuměla. A ten rozhovor je skvělý. On tam rozebírá, ať už jako vrahy takové, kde třeba zmiňuje zajímavě, že pro ně jsou dosti specifičtí ruští vrahové, jako Rusové, že jo, tam byl Čikatilo a další a že oni jsou takový úplně jiní, že oni jsou takový soutěživý, vlastně kdo zabije více obětí a celkově to tam moc hezky vysvětloval, taky tam krásně třeba vysvětloval rozdíl mezi sériovým vrahem, masovým vrahem, nádherné, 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 plus tam popisoval i svoji psací rutinu a sebe jako takového, ale to trošilinku vlastně načnu i v tomto videu, v zápětí se k tomu už dostanu, ale teď jenom avizuji, že pokud by to někoho zajímalo, tak v popisku tohoto videa bude odkaz na video mé mamky, kde mluví o knížkách pana Cartera a potom odkaz na rozhovor, který já osobně jako velice doporučuji. No a než se dostaneme k těm jednotlivým titulům, tak takže to bylo, jak jsme se vlastně ke Chrisovi Carterovi dostali, takže já bych to zhrnula, bylo to na doporučení čtenářů, na doporučení databáze knih, opravdu všechny komentáře na databázi knih ke Chrisovi Carterovi, ke každé té jedné knížce, i k těm novějším, což jsou vlastně stovky a stovky komentářů jsem přečetla a můžu říct, že čeští čtenáři mají hodně rádi Chrise Cartera a já se tomu vůbec nedivím a i zahraniční čtenáři ho milují. Když se podíváme na portál Goodreads, který bych řekla na ty knížky, tam ti hodnotící čtenáři jsou ještě drsnější než naše české databáze knih, tak všechny ty knížky od Chrise Cartera mají přes 4 hvězdičky, což je neuvěřitelné. Je to obrovské a fakt jako málo kdy se stane, že každá kniha od autora by měla jako suverénně přes 4 hvězdy. Takže tak, nyní bych vám řekla něco o samotném Chrisovi Carterovi, nějaké základní informace nebo něco, co jsem se třeba doslechla v těch rozhovorech, co mi přišlo zajímavé. Protože kdo stojí za těmito knihami? Ty knížky jsou nezapomenutelné. Nezapomenutelné, jsou výborné, jsou tak čtivě napsané, tak brilantně vymyšlené, tak mrazivé, tak děsivé, tak reálné. Právě ta reálnost je něco, co v těchto knížkách bych řekla, možná je to tím, co ve čtenářích nejvíc rezonuje, protože tady nečtete jen tak jako o nějakých vrazích, tady je to založeno často třeba zloba celá, což je o to děsivější, na skutečných případech. Samozřejmě je to třeba upravené, je tam hodně z fantazie Chrise Cartera, ale tam i hodně ze zkušeností Chrise Cartera. A teď se teda pojďme podívat přímo na toho našeho, jak já tomu říkám, krále, protože podle mě nemá konkurenci. Chris Carter se narodil v roce 1965, je původem Ital, ale je narozený v Brazílii. V Americe žil, v Americe studoval, vystudoval Michiganskou univerzitu, přesněji řečeno psychologii a chování zločinců. Tady už můžu trošilinku navázat na to, co sám o sobě Chris Carter řekl. On nebyl odmala veden k tomu
budeš to, on odmala nechtěl být psychologem. On v podstatě dlouho nevěděl, jednu dobu chtěl být lékařem, protože jeho tatínek, pokud jsem to dobře pochopila, je lékařem, ale právě po rozmluvě s tatínkem, když ho provedl nějakou nemocnici v Americe, tak Chris Carter změnil názor a v podstatě dlouho nevěděl, čím chce být. To až na vysoké škole ho právě, protože pochopila jsem to tak, že v Americe můžete v prvním ročníku tak nějak jako ochutnat z každého oboru něco, že se tak jako navolíte předměty, a Chris se tam neuvěřitelným způsobem zaujala tam kriminalistika, psychologie zločinců a tak dále. Takže se potom rozhodl, že půjde tímto směrem, protože ho to začalo bavit, ale nebylo to vyloženě, že by od malinka věděl, že prostě chce vyslýchat vrahy. Stejně jako on netušil, že bude spisovatelem, nebylo to jeho cílem. Sám Chris Carter o sobě říká, že není ani velkým čtenářem, že by třeba v mládí četl thrillery a tak dále. Spíše v tom rozhovoru zmiňoval, že četl jako literaturu faktu, spisy FBI, které šly do velkých detailů, na to navázal tím, že vlastně ty jeho knížky nejsou tolik kruté, jo? Že když byste chtěli fakt něco krutého, něco hodně detailního, tak spisy FBI, skvělá volba. Ty knížky, nechci říct, že jsou cenzurované, ale jsou elegantní. I když jsou drsné, je tam ta brutalita, je tam to násilí, jak vlastně dneska si v mnoha případech ukážeme, na mnoha příkladech, tak jsou stále elegantní. Ale zároveň reálné a dokážou vyděsit, což je určitě to, co Chris Carter podle mě umí úplně nejlíp. Takže on po vystudování Michiganské univerzity pracoval jako člen týmu soudní psychologie. Ta jeho práce spočívala v tom, že vyslýchal a následně studoval zločince, především sériové vrahy a zkrátka lidi, kteří za sebou zanechali velký počet obětí, studoval jejich myšlenky, vlastně i jejich mozek, studoval je jako takové. V 90. letech, což je zajímavé, protože Chris Carter je hodně spontánní, on to tam jako i zmiňuje, že vlastně stát se spisovatelem, že to bylo hodně spontánní rozhodnutí, že se mu jednou zdál sen a tak nějak to potom vyšlo. Potom mu jeho kamarádi, jeho holka mu říkali, hele, to, co píšeš, je super, ale on jim nevěřil, protože tak nějak si myslel, že by mu právě mohli mírně nadržovat skrz ty přátelské či ještě intimnější vztahy, proto rozeslal maily různým čtenářům po celém světě, které našel na internetu, jestli by si nepřečetli jeho knížku, a teprve až když potom obyčejní lidé, kteří ho vůbec neznali, mu napsali, hele, je to super, tak on začal to psaní brát vážně v podstatě, jo? Takže on je hodně spontánní, je hodně sám svůj, fakt jako je super. A v 90. letech prostě sekl s tou prací, kterou dělal, a začal se živit jako kytarista. 10 let pracoval jako kytarista, hrál v různých skupinách, přestěhoval se do Los Angeles. Los Angeles z tohoto momentu určitě on čerpal hodně ve svých knížkách, protože tyto knížky se odehrávají v Los Angeles, což samo o sobě je atraktivní místo, protože tam ten noční život jede, stejně jako prostituce, drogy, gangy. Je to svým způsobem špinavé město, ono jasně. Každé město je asi nějak jako špinavé, ale to Los Angeles, myslím si, že tam to jako ty knížky úplně perfektně zasadil, že to prostředí má co nabídnout. No a potom tak nějak se stal spisovatelem. Potom se stal spisovatelem na plný úvazek a nyní žije v Londýně, což mě překvapilo. Já jsem nevěděla, že žije v Evropě, tak nějak jsem ho pořád měla spojeného s tím Los Angeles. V dnešní době, vlastně když vyšla Nenávist, tak krátce poté se stala tragédie, protože Chrisovi Carterovi zemřela jeho životní láska. On v jednom rozhovoru, a vlastně nejen v tom jednom, on to opakuje často, opakoval, že bude psát do té doby, dokud to bude čtenáře bavit. A skrz to, když člověk vidí, jak my všichni čtenáři po celém světě, napříč prostě státy, kontinenty, vším, jsme nadšení, tak on by měl psát dál a dál a nikdy nepřestat. Ale já se teď bojím, že je velké riziko, že přestane. Možná se jenom odmlčí nebo sekne úplně, já nevím. Upřímně a zcela sobecky se toho bojím. Bojím se toho, že Chris Carter přestane psát, protože mu zemřela životní láska a tím mu vyhaslo světlo života. Když se podíváte na jeho sociální sítě, tak pochopíte tu obrovskou bolest, kterou si Chris Carter prochází, a to určitě tu bolest vlastně nemůžeme pochopit úplně. On je teď úplně na dně.
A těžko říct, jestli se vrátí. Já budu doufat, že ano a že možná o to víc do těch knížek se ponoří. Každopádně myslím si, že od tohoto momentu ta tvorba Chrise Cartera, pokud se vrátí, tak bude jiná. Já osobně si myslím, že bude ještě temnější a teď to nechci brát jako ty vado, prostě bude to ještě drsnější jako nějakou jako senzaci, ale myslím si, že tam nastane ten zlom a pokud se vrátí, jakože já strašně doufám, že ano, ale pokud se vrátí, tak to bude jiné. Můj názor, třeba se pletu, uvidíme, hlavně doufám, že se vrátí a že nepřestane psát. No, takže uvidíme, jak to bude dál. Chris Carter dává do svých knih sám sebe a o to je to autentičtější a skvělejší a úžasnější rozhodně. A myslím si, že když si pustíte třeba nějaké ty rozhovory s Chrisem Carterem, tak sami si uvědomíte, tyjo, tak v tomhle momentě tam prostě dal kus sebe. A není to jenom to Los Angeles, které teda, jak už jsme si říkali, tohle prostředí, tohle město ty knížky pojí, ale Chris Carter dal sám sebe jako člověka do našich dvou hlavních ústředních postav. Můžeme se k ním dostat. Robert Hunter a Garcia. Jsou to parťáci. Všechno to vlastně vznikne tady v prvním díle, dvojitý kříž, Robert Hunter dostane nového parťáka Garciu, potom se to táhne napříč knihami a v podstatě všechny tyto knížky, to je 10 let života Roberta Huntera a za těch 10 let a všechny ty příběhy a všechny ty zločiny, které oni řeší, si 100% k těm postavám, nebo já to tak měla, opravdu jsem si k ním vybudovala hodně silný emocionální vztah, až jsem se sama divila, protože přece jen jsou to detektivky, jsou tam ty vraždy a je těžké jako čtenáři tak moc připoutat k nějaké postavě, zvlášť když je to vlastně jako vyšetřovatel, když to třeba není love story, jo, tady že hodně, jako ano, soukromý život taky, ale hodně ten pracovní život, ale jo, Chrisovi Carterovi se to podařilo dokonale, Robert Hunter, Garcia a ostatní postavy pro mě velice důležité, velice citlivé a při čtení teďka posledního dílu Nenávisti jsem si uvědomila, jak moc k ním jako čtenář lnu, jak moc mi na nich záleží a jak moc je mám ráda. Dává do nich kus sebe. Co se týká Garcii, tak tam jsou to hodně vzhledové prvky. Když se podíváte na to, jak vypadá Chris Carter, tak nějak si představuju Garciu. Krom toho mají třeba společné i to, že oba dva pochází z Brazílie. A do Roberta dává hodně sebe ze své povahy. Například to, že Robert Hunter trpí insomní, to znamená, že nemůže spát. A tím samým trpí i Chris Carter. Oba dva mají rádi whisky, oba dva mají rádi rockovou hudbu. Robert Hunter, když bychom se teda na něho podívali, je hrdina velice charismatický, je to geniální člověk, opravdu velice chytrý, což poznáte i na tom, jak on vlastně rychle vystudoval vysokou školu daleko dříve, než měl, jak moc velkou stopu zanechal v tom svém oboru. On vždycky zná hodně odpovědí a on říká hodně čtu, že on vždycky odpovídá, když se někdo diví, že to ví, tak jako hodně čtu. Ano, protože on po nocích, kdy nemůže spát, tak prostě čte knížky a pije whisky. No, má minulost, kterou vám tyto knížky částečně rozkryjí, především teda zloba, plus teďka na to vlastně naváže nenávist, a hlavně v té zlobě se čtenář uvědomí, čím vším si Robert Hunter prošel, jak vlastně těžký život má a jak on je silný, opravdu silný charakter. Ale k tomu se taky ještě dostaneme. No, já bych řekla, že tyhle trailery jsou trailery pro náročné, protože vám donesou podle mě úplně všechno, co by správný trailer měl mít. Pozor, nejsou to horory. Ano, jsou to trailery, kde je to násilí popsané, ale je to realita. Je to realita za mě stále elegantní. Nejsou to horory, jo? To jako někdo občas říká, ne, toto nejsou horory, tohle jsou trailery, je tam i to vyšetřování, je tam úplně všechno. Je tam skvělé nahlédnutí do života vyšetřovatelů, do toho, jak funguje policie, i do toho, jak funguje FBI, do toho, jak myslí vrazi, a to, co tyto knížky taky hodně pojí a co mi přišlo taky fenomenální naprosto, je to, že ne každý vrah, a teď pozor, ne každý vrah je zlý, to by byla špatná věta, možná spíš
Je možné občas litovat vraha nebo ho částečně pochopit, i když možná spíš než to pochopení, ta lítost je na místě, protože Chris Carter ve svých příbězích nám představuje poměrně jako nečekaně k tomu, co vystudoval, čím se živil, fakt nám dá možnost nahlédnout do duše psychopata, do mysli vraha, do toho, proč to dělá. A občas ty důvody, já nechci říct, že jsou pochopitelné, ale možná občas v určitých momentech budete toho vraha litovat, nebo minimálně to, co se mu stalo v minulosti, protože samozřejmě to, jak se tím jako, jak se s tím vypořádá, že se třeba rozhodne jako vraždit a tak, tak to už je věc druhá, ale ten prvopočátek nějaké té i často křivdy nebo něčeho toho, kdy ten člověk, kdy se v něm něco zlomilo, tak možná tam pocítíte i lítost, což je taky samo o sobě hodně zajímavé a vlastně fascinující, že Chris Carter to tak dokázal napsat, protože často ty knížky, které jsou thrillery, i třeba horory, je, že tam prostě máme tu správnou stranu a tu špatnou stranu a ta špatná strana to je ten vrah, psychopatický vrah, který jde, vraždí, mučí a tak dále, zanechává za sebou oběti a my vidíme, že je to zlý člověk, ale jasně, je to zlý člověk, ale když se podívám do minulosti, tak jsou tam momenty, kdy i když toho člověka odsoudíme a všechno, tak dokážeme k němu pocítit i lítost, soucit, těžko říct. Je to případ od případu, ale je to tam a je to zajímavé, rozhodně. Taky mě dneska napadlo, jestli knížky od Chrise Cartera čtou psychopati, protože já si myslím, že no třeba i nějací vrazy. Protože si myslím, že by se jim to na jednu stranu mohlo líbit a mohlo by je to jako táhnout možná i trošku, nechci říct k pochopení jejich myšlení, ale jako ano, ty knížky vás pustí do hlavy těch zlých, takže je to, jako je to fascinující, já vím, že jsem to už říkala, ale je to tak. Chris Carter je realista, to jsem tady už řekla, je to profesionál, je to poznat, je poznat, že to není prostě jenom spisovatel, kterému se v hlavě víří výborné myšlenky a skvělé nápady, on je profesionál, je to poznat, poznáte to a o to je to prostě o level výš. Kapitoly v každé té jedné knížce jsou krátké, jsou čtivé, ty knížky budete mít přečtené rychle, většinou ta kapitola končí nějakým wow momentem, že musíte číst dál, všechny jsou výborné. Některé, dejme tomu víc, některé míň, ale pořád všechno toto je špička. Tohle je špička, podle mě nic lepšího. Neseženete, Chris Carter je král, jsou další výborní spisovatelé, thrillerů, jako třeba za mě Sebastian Fitzjak, Wolf Dawn, databáze knih, protože tam samozřejmě, když někdo přečte Chrise Cartera kompletního, tak má obrovský absťák a prostě nejradši by četl dalšího, ale ono to ne vždycky jde. Já jsem teď taky ve fázi, že jsem ho dočetla a mám smolíka, tak se tam lidi jako ptají, hele, a koho byste mi ještě doporučili a kdo je ještě tak dobrý? Já myslím, že nikdo není tak moc dobrý, ale kdo ho tak trošku v něčem dorovnává. Lidé tam často zmiňují třeba Mo Hyder, Johna Luce, a nějaké další autory, ale je to těžké, oni jsou skvělí, ale podle mě nikdo, fakt nikdo nedorovná Chrise Cartera. Tak, dobře, v jednom rozhovoru Chris Carter řekl, když se ho někdo zeptal, kde má tu hranici, za kterou už nechce jít, tak on často zmiňoval, že jsou to děti, že on jako nechce nikdy napsat knihu, kde by vyloženě šlo o mučení a vraždy malých dětí a bylo poznat, že tam je právě něco z jeho minulosti osobního, jo? Takže něco prostě, co ho hodně poznamenalo. Taky tady nemá moc násilí na zvířatech, když teda pomineme popravčího, kde byla jedna scéna hodně taková škaredá, až bych řekla jako zbytečná, ale co se týká zvířata, Chris Carter taky jim v knížkách nějak, když teda pomineme tuhle, nějak jako neubližuje, taky se tomu vyhýbá, ačkoliv to často pramení z toho, že než to ten člověk začne dělat na lidech, tak si vybírá zvířata. Já jsem jednou na Instagramu řekla větu, že snadný cíl jsou prostitutky a nemyslela jsem to, protože někdo mi psal, tyjo, to je hrozný, jak to můžeš říct, ale je to pravda a tyhle knížky to jako opět dokazují, že pokud se chce vrah nějak natrénovat nebo vyhledat si snadný cíl, tak opravdu často jsou to prostitutky, které šlapou u chodníku, nebo bezdomovci a tak dále, i když vrah, sérový vrah vám většinou půjde spíš do těch prostitutek, než do těch bezdomovců. Nic proti bezdomovcům, teď mě za to zase někdo, že jsem nekorektní, ale víte, jak to myslím. Při čtení jsem si často říkala,
že to musí poznamenat. Ta práce je tak těžká, tak depresivní, že Roberta a Garciu to musí poznamenat. Roberta to určitě už poznamenalo, hlavně ta jeho minulost. Těžká minulost, to, co se mu všechno stalo, co ukazuje kniha Zloba. Garciu to podle mě taky poznamenává. On teda Garcia je úplně jiný než Robert, protože Robert on žije sám a fakt ty noci tráví tím, že nemůže spát, pije whisky a čte. A Garcia má rodinný život, on vlastně, jeho první láska byla ta velká láska, seznámili se na střední škole, teď už jeho manželka, která ho podporuje v jeho práci, ale samozřejmě pro oba dva je to těžké, protože krom toho, že ta práce je obtížná, vyčerpávající po všech stránkách, po fyzické stránce, po časové stránce, po všech stránkách, tak je samozřejmě i velice nebezpečná, tam v podstatě nikdy nevíte hodiny a minuty, jo. Tam jde o hodně, tam jde o život doslova, protože oni pracují, že fakt berou ty nejtěžší případy. Tak, a nadešel správný čas podívat se na konkrétní tituly, zkusím vám k ním něco říct, o čem zhruba jsou, jak se mi líbily, i když líbily se mi všechny, jak už jsem říkala. A ještě bych řekla k Robertovi a ke Garciovi, že oni teda krom toho, že jsou to kolegové, parťáci, kamarádi, tak oni tady pracují jako detektivové útvaru ultranásilných zločinů u policie Los Angeles a v těch knížkách občas tak nějak spolupracují, nebo oni se úplně nemají rádi, jo, ta Los Angeleská policie s FBI, ale ta FBI se tady taky občas objeví a taky tu hraje docela významnou roli. A ještě poslední věc, předtím, než se vrhnu na konkrétní tituly, je ta, že jsem si 100% jistá, že k celé té sérii se budu v průběhu celého života vracet, což jako přece nejsou to tři knížky, jo, je to knížek docela hodně, ale svým způsobem se neuvěřitelně těším na moment, až se vrátím k tomu prvnímu dílu, k tomu dvojitému kříži a poznám vlastně toho vyukaného mladého Garciu a Roberta, který vlastně ještě neví, co všechno ho čeká, ale já zároveň už budu vědět, co ten Robert má za sebou a ty příběhy prožiju znova. Tak, a jdeme na to. Dvojitý kříž, první díl ze série v originále vyšel v roce 2009 a u nás v Česku vyšel v roce 2013. Robert Hunter, Carlos Garcia, už jsme si je tak nějak představili, jsou to velcí sympatiáci, mý velcí hrdinové. Tady v této knížce se seznámí, takže já už teď, jak už jsem říkala, těším se na moment, až se k tomu vrátím. V tomto příběhu řeší případ bestiálního vraha, který jako duch, protože on v podstatě opakuje takový modus operandi člověka, který byl před mnoha lety popraven. Takže teď je otázka, kdo to je? Je to jako nějaký duch, nebo někdo, kdo ho napodobuje, nebo jakou to má souvislost? Kromě tady tohoto hlavního příběhu, je tu i jakýsi vedlejší zločin, který je taky velice zajímavý a je to dynamické, je to takové šťavnaté, ty knížky Krise Kata jsou fakt šťavnaté a myslím si, že je to super, super start té série, kdy je to překvapivé, na konci hodně překvapivé, úplně takový wow moment. A už tady v podstatě poznáte, nebo Robert tady dostane docela takovou jako ránu osudu, kterou v podstatě on ani si v tomhle případě není vědom toho, že by ji dostal, ale je tam. A člověk, když jde dál a dál, tak fakt i na základě dvojitého kříže si říkáte, tyjo, ten Robert, ten dostává hodně ran osudu, ale nebudu to samozřejmě blížej specifikovat. Už dvojitý kříž ukázal, že Chris Carter nebude se s ničím párat, protože tady je třeba scéna. Já vás jako nechci v tomhle videu šokovat tím, co Chris Carter píše za brutality, protože ještě jednou, to násilí tady je, ale je to velice elegantní a je to všechno realita, jo, takže to spíš jako takovou ochutnávku. Je tady třeba stáhnutí z kůže a polevání octem následné, jo, takže tohle se děje, tohle Chris Carter píše, ale ještě jednou tohle realita, jo, takže nikde nejsme v bezpečí. A teď se nedělám srandu. A nám jako čtenářům to prostředí a všechno přijde velice atraktivní, ale zase se vracím k tomu, že pro samotné ty vyšetřovatele jako profese Roberta a Garci a ostatních nedokážeme si představit, jak stresové, jak náročné to musí být. Já už jsem to tady vlastně trošilinku
načala, jo, psychicky i fyzicky, nesmírně těžká práce a musí se to nějak odrážet i v tom osobním životě, ať už třeba neschopnost navázat vztah nebo vlastně rodinný život s velkým otázníkem, jakože jak, když ten člověk je tak vytížený, nebo noční můry, a jak se s tím vlastně smířit, když denně vidíte tolik hrůz. Na straně 79 je vám jenom přečtu malinkou ukázku toho, že Chris Carter do těch knížek dává mnoho zajímavostí, takhle jako ze světa, a mě to baví a je to fakt jako zajímavé, takže například. Průzkum ukázal, že ve Spojených státech působí v jednom každém okamžiku asi 5 sériových vrahů, kteří mají ročně na svědomí něco kolem 5 000 životů. Zabít jiného člověka není snadná věc, ať je pachatel sebezkušenější. V 95% případů je vrah nervóznější než jeho oběť. Tohle je spíš takový jako nástřel, ale prostě jsou tu pasáže, které jsou fakt hodně zajímavé a které si čtete třeba i opakovaně, protože mě to prostě bavilo. No, možná jsem divná, ale bavilo. No a když jsem zmiňovala, že Robert stejně jako Chris Carter trpí insomnií, to znamená, nemůže nekvalitní spánek, nemůže usnout, když spí třeba 4 hodiny, tak je to jako super, tak tady on sám Robert říkal, tělo je unavené, mozek je vzhůru, v tomhle sporu můj mozek vždycky vyhraje. Takže dvojitý kříž, výborný start, takže já, když jsem ho přečetla, tak jsem tak nějak věděla, že Chris Carter, že to bude moje krevní skupina. Popravčí se mi líbil snad možná i víc. Tady sice, jak už jsem zmiňovala, je scéna s násilím na psovi, která si myslím, já jako pejskař prostě, teď zase budu z nich možná jak největší uchyl, ale mě nevadí jako sledovat nebo číst, když je pácháno násilí na lidech, ale na zvířatech to nesu hodně špatně. Jasně, člověk je taky nevinný, je to taky oběť, ale to zvíře je prostě tak strašně bezbrané. Takže čte se mi to hůř. Takže ta scéna, já bych ji třeba i vyškrtla, ale OK, je tady. Ale jinak Popravčí se mi líbil fakt snad ještě víc než Dvojitý kříž. Ta knížka měla tak neuvěřitelné tempo a dynamiku, že to snad není možné. A tady se setkávají s případem, kdy se najde bezhlavé tělo kněze. No a potom přibývají oběti, přičemž každá oběť zemře způsobem, kterého se nejvíc bojí. A teď zase přichází myšlenka, jako jak někdo může vědět, čeho se člověk nejvíc bojí, a pak ještě nějak tak vlastně geniálně, i když to zní zvráceně, ale geniálně vymyslet ten způsob usmrcení, aby to sedlo. Je to hodně brutální záležitost, tady ten případ, nebo ty případy jsou tak brutální, že i v jistém slova smyslu ovlivnili i naše hrdiny, jo, například Garcia si strčil do úst 2 tabletky proti překyselení žaludku, jo, když vyšel z místa činu. Jak už jsem říkala, Los Angeles, bary, prostitutky, zábava, gangy, drogy. Výborné prostředí, přišlo mi to drsnější než první díl, scéna s krbem byla nezapomenutelná, to jako fakt, to bylo něco. A já jsem si u téhle knížky napsala, že je to pro fanoušky SO. Svým způsobem si myslím, že pokud se vám líbí filmy SO, mohly by se vám líbit knížky od Chrise Cartera. Je to všechno, má to společné to, že je to výborně vymyšlené, plus ještě nějaké další věci, třeba právě v tom násilí, ale ty poslední díly jsou Bčkové, Cčkové, Dčkové, ale pokud se vám třeba líbil první díl SO, tak jako možná je to svým způsobem špatné přirovnání, ale Chris Carter je prostě výborný. A SO je geniálně vymyšlený příběh a Chris Carter taky. Další knížka, Noční lovec. A tady je téma pro mě velmi atraktivní. Teď doufám, že to nesleduje žádný psychopat. I když je velká šance, že ano. Máme tu sériového vraha žen, což je takové téma, které jsme tu vlastně měli tisíckrát, ale svým způsobem, hlavně prostě, když jste asi holka, tak se vás to tak nějak dotýká, stejně jako třeba v stalkři a tak dál. Takže sérový vrah žen. Přičemž je zajímavé, že na tělech obětí nejsou patrné známky násilí, jen zašité tělní otvory, ale vždycky, když se ten zašitý tělní otvor otevře, tak tam číhá něco naprosto šíleného, šílené předměty a uvidíte, nebo spíš, ano, uvidíte, když to budete číst, tak uvidíte text. No,
A ty holky v téhle knížce se mi ze začátku trošilinku pletly, ale potom jsem si v tom našla nějaký systém a pořádek. A opět, některé scény jsou tu naprosto wow, třeba scéna z postelí, to jako je tak mrazivé, tak děsivé. A tohle tady Chris Carter umí napsat scény, které, jasně, jsou tu scény, které to násilí a tu brutalitu a tu krev a mučení, to vás dostane. Ale jsou tu scény, které nejsou násilné, ale jsou pekelně strašidelné. Že třeba fakt máte pokoj a teď víte, že je tam někde ten vrah a teď je tam ta oběť a třeba způsob, jak se potkají, nebo jak ona přijde, že tam není sama. Jsou tam scény, které jsou neuvěřitelně strašidelné. Opět tady mám malou ukázečku, která mě tady z tohoto titulu jako hodně zasáhla. Ale zase jinak, tohle souvisí s Robertem Hunterem. Hunterovi rodiče si však nikdy nestěžovali. Prostě hráli s kartami, které jim přišly do ruky. A ať to byly karty sebehorší, vždycky se potom usmívali. Tohle jsem si spíš napsala jako takovou poukázku na to, že mi to přišlo hezké, milé, pravdivé, že nesnažit se prostě být nejlepší a mít co nejvíc všeho, ale být pokorný a vážit si toho, co máme. Zrovna teď. A jinak historie Roberta Hunter je tu i co se týká jeho rodičů. Opět asi jediné, co k tomu řeknu, je to, že osud mu sázal teda hodně, hodně velké překážky a Hunter hraje s hodně náročnýma kartama. No. Jako další Sochař smrti, kde se pachatel snaží vytvořit nějaké obludné umělecké dílo, ten název je přesný, on ty své oběti, je takový sochař, no? Je sochař, z těch obětí tvoří vlastně sochy a má to být nějaká nápověda, nějaké vodítko pro naše vyšetřovatele, jo, takže je to výstižný název. A tady byla jediná chyba, kterou jsem našla v knížkách Chrise Cartera, že něco nesedělo, že mi něco přišlo nelogické, protože všechny ty knížky jsou výborně vymyšlené, nenajdete tam nějaké hluché místo nebo nějaký moment, kdybyste si řekli, hele, to nesedí. Tady jeden byl, ale myslím si, že je to chyba našeho českého překladu, protože tam šlo vlastně o český jazyk, řekněme to takhle, takže podle mě určitě to nebyla chyba Chrise Cartera, ale spíš překladu, takže pokud tu knížku budete teprve číst a té scény si tam všimnete taky, tak ji prosím odpustíte, protože si myslím, že nebo jsem si jistá tím, že Chris Carter za to ani nemůže. Tady je velice, velice překvapivý konec, on Chris Carter umí dělat twistry v ději, ale tady je fakt jako hodně překvapivý konec, velice šokující pointa, to odhalení fakt asi vám vezme dech s nejvyšší pravděpodobností. Sochař smrti. Zrovna tady tahle je taková, která se mi u vozovky líbila trošku míň, ale jak už jsem říkala, stále je to špica. Jo, je to špica, je to vynikající, ale třeba, nevím, když bych takhle měla tyhle dvě, tak řeknu, přečtěte si prosím vás obě dvě, ale kdybych musela vybrat, která jsem líbila třeba jako o trošku víc, tak řeknu Popravčí. Jo, ale Sochař smrti, velice tahle fakt byla hodně šokující. Jeden za druhým a pro mě taky jako hodně oblíbený titul, protože já nechci říct, že pracuje s Dark Webem, to není úplně pravda, ale tak nějak vždycky, když tuhle vezmu do ruky a vzpomínám na ten příběh, tak se mi vybaví Dark Web, což je téma, které mě fascinuje, téma, které mě děsí. A kdykoliv by si se mnou někdo chtěl popovídat o Dark Webu, tak já říkám ano. Ano. A nejlépe s ajťákem, aby mi to ještě nějak tak vysvětlil všechny ty moje dotazy. No, tady máme webovou stránku, jo, takže není to Dark Web, je to jako normální webová stránka, dostupná všem, nemusíte mít Tora, prostě normální webová stránka. Je to online vysílaný přenos, online vražda, kde, když se připojíte, můžete hlasovat o smrti. Přičemž ty možnosti jsou velice kruté, velice zajímavé, když to tak řeknu, a výborně vymyšlené. No a když ten vrah takto vraždí vlastně online přes webovou stránku, tak si u toho ještě s Robertem telefonuje, což pro Roberta opět velice silná a náročná situace. No, tady mi uvízla v paměti hlavně jedna scéna, a to sice scéna z NaOH, hydroxid sodný, což je silně zásaditá látka. Je to v podstatě látka na opačném konci pH stupnice než žíravé kyseliny, jako je třeba kyselina sírová nebo kyselina chlorovodíková.
A oproti těmto kyselinám je to 40krát větší bolest. No, takže jak Chris Carter sám v knížce popsal, jeden každý nerv v těle řval bolestí a v tomto případě 11 minut maximálního utrpení. Nebudu to více komentovat, ale jo, uvízlo mi to v paměti celkem hodně. A tady zase se ukázalo, že vrazy často nejsou úplně černobílí, nebo spíš, když se podíváme do té minulosti, pocítíme tam nějakou tu lítost nebo něco, že si řekneme, hele, tady byl ten moment a vlastně možná je mi ho, nebo v ten moment mi ho bylo trošku líto. Tady se mi opět trošku vybavilo s otázkou, jakou cenu má lidský život. A taky tu byl celkem efekt přihlížejícího, což vlastně tohle téma, hodně jsem se o to zajímala, když jsem četla knížku Dívka od vedla od Jacka Ketchuma. Výborná knížka, ale zrovna to je ten titul, který třeba Chrise Cartera vlastně doporučuji úplně všem. Tak Dívku od vedla nemůžu doporučit úplně všem, protože tam je ten psychický teror a hlavně fyzický teror a mučení už za hranicí. Už za hranicí, bych řekla, normálního čtenáře. Ale tam taky ten efekt přihlížejícího bylo, jo, to bylo o tom, že když to hodně zjednoduším, rodina věznila holku ve sklepě, mučili ji a chodili se na to dívat děti ze sousedství a oni právě měli ten efekt přihlížejícího, že přece když já se dívám a sám to nedělám, tak nejsem zločincem, jo. A tady bych řekla, že to bylo něco podobného, že máme dav anonymních lidí, kteří hlasují o smrti a oni se vlastně jenom dívají. Oni sice jako kliknou, ale jenom se dívají. Takže to byl taky takový zajímavý psychologický aspekt. Konec velice napínavý, tajil se dech, geniálně vymyšlené opět. A byly to i další scény, které mi uvízly v paměti, ať už třeba tarantulí jestřáb, prsty na rukou a tak dále. Takže jeden za druhým, ta se mi hodně, hodně moc líbila. No a pak přichází titul, který vybočil. Vybočil úplně a kompletně a navázal, bych řekla, úplně tak novou linku. Je to titul Zloba. A tady v této knížce máme jenom Roberta, Garcia se objevil až potom zase v další. Takže úplně jiná atmosféra knížky i skrz to, že tady právě máme FBI, protože Robert v téhle knížce pracoval pro FBI, FBI si ho vlastně vyžádala. Taky je to jiné v tom, že ačkoliv v těch knížkách se Chris Carter inspiroval tím, co sám prožil profesně, tak tady z tohoto čerpal, nebo při tady téhle z toho čerpal opravdu hodně. Jo, je to skutečný příběh z Carterovy praxe psychologa. On to i říkal v jednom rozhovoru, že to není vyloženě, hele, fakt jsem měl člověka, co by dělal všechno tady tohle, ale je to poskládané ze skutečných případů. Což třeba při scéně s paštikou si říkám, no ty brďo. Ale vlastně mě to nepřekvapuje, když nechci říct, že studuju vrahy, ale zajímám se o to, tak mě to vlastně ani nepřekvapuje. Ale myslím si, že hodně lidí třeba ta scéna s paštikou šokovat bude. Mě taky šokovala svým způsobem, ale už mě to nepřekvapilo, tak. Začíná to podivnou autonehodou, kde shodou okolností, shodou náhod, byla to náhoda tady fakt jako, začalo to náhodou, nebo osudem, těžko říct, prostě je podivná autonehoda a následně je zatčen díky tomu muž podezřelý z dvojnásobné sadistické vraždy a vlastně následně se dozvíte, že tu máme tu čest s někým. A teď jak to říct, já bych to řekla, kdo je stejně geniální jako Robert Hunter, je společná minulost, je to rovnocenný partner, nebo spíše rovnocenný protivník a je to člověk, u kterého ta bestialita je nekonečná, ale zároveň i jeho chytrost a genialita, o to je to horší. Mimochodem tady na začátku té knížky byla scéna v obchodě, kde se mi opět potvrdilo, jak Robert je vlastně skvělá postava, jak moc ho mám ráda, jak je galantní, jak je laskavý a jak je super. Ale to vlastně s tím vůbec nesouvisí. No, strana 130, tady mám napsané opět zajímavosti z obyčejného života a ne vraždy prostitutek, což možná jsem si tady dala schválně z toho důvodu, jak jsem říkala, že právě na tom Instagramu mě jako, nechci říct, obvinili z toho, jako, že jsem odsoudila prostitutky, ale jako fakt to tak je. Prostitutky jsou snadný cíl. Já vám přečtu, co se píše na straně 130.
To nebylo nic překvapivého. Vraždy prostitutek jsou co do počtu nevyřešených případů v USA na třetím místě, hned za vraždami gangů a vraždami v souvislosti s drogami. Den co den jsou tisíce pouličních šlapek v Americe znásilňovány, zbyty, oloupeny nebo uneseny. Nestávají se terčem kvůli tomu, jak jsou hezké nebo protože u sebe nosí hotovost. Jsou terčem, protože jsou snadno dostupné a nadmíru zranitelné, ale především proto, že jsou anonymní. Převážná většina pouličních prostitutek žije osamoceně nebo společně s jinými prostitutkami. Zpravidla nemají partnera z důvodu, které jsou na snadě. Mnohé utekly z domova a s příbuznými se stýkají málo nebo vůbec ne. Žijí osamělé, mají velmi málo přátel. Statisticky vzato jsou jako pohřešované hlášeny jen 2 z každých 10 zmizelých prostitutek. Takže asi to. Na tuhle pasáž budu odkazovat na Instagramu, protože fakt nejsem psychouš, jako, nebo že bych to přála těm holkám, samozřejmě, že ne, ale je to tak, jsou snadným terčem. Ta knížka je svým způsobem taková povídací. Dozvíme se tu hodně o Robertově minulosti, jsem právě už taky vlastně říkala, o tom Robertově protivníkovi a nejen, že to je napínavé, je to drsné, ta knížka je v něčem i hodně smutná. A právě proto já doporučuji tuhle knížku, teda tuhle sérii číst od začátku do konce. Pokud je vám nějaký díl sympatický, tak OK, přečtěte si ten, ale zloba a nenávist by se měly číst po sobě, to rozhodně, ale pokud tohle budete číst jako 6. v řadě, tak už k Robertovi budete mít nějaký vztah, myslím si. A o to víc vás to zasáhne, o to víc se vám to vlastně jako vryje pod kůži. Odkrývá se tu Robertova minulost, takže jak už jsem říkala, nejvíc si to už je čtenář, který už Roberta zná, těch předchozích 5 knížek. Je to hodně psychologické, je tady hodně drsných scén, ať už jsem říkala tu moji scénu s paštikou, nebo mučení, stahování z kůže, všechno tady tohle tu je. Takže zloba, úplně jiná, geniální, výborná. Pak přišla knížka Já jsem smrt. Já jsem smrt začíná momentem, kdy je nalezeno tělo mrtvé 20-leté ženy. A tady miluju hned na začátku jako neuvěřitelným způsobem psychoscénu, to jsou právě ty scény, jak jsem říkala, jsou tu scény, které vás dostanou svou brutalitou, ale jsou tu scény, které vás dostanou tím, jak neuvěřitelně strašidelné jsou a tohle je přesně ona, kdy máme Nicole, slečnu, která jde hlídat 3letého chlapečka, uprostřed noci dostane hlad a tak jde dolů do kuchyně, kde sedí u stolu cizí muž. Jí sendvič a pije mléko. Oba dva se leknou, potom on jí řekne, že je údajně bratr té maminky, toho chlapečka, kterého ona hlídá, konverzují spolu a on se jí vlastně začne líbit, protože je takový pohledný, okouzlující, no a pak něco přijde. No takže tohle byla scéna, která opět se mi vryla do paměti. Tahle knížka je hodně silná i díky Červovi, když to tak řeknu. Červ tady Chris Carter tak trošku porušil tu svoji zásadu, protože, jak říkal, že nebude nikdy psát o násilí na dětech, tak co se týká Červa, tak tady to tak trošku je, i když tady se to týká spíš minulosti té postavy, takže je to asi zase jako trošku něco jiného. Každopádně postava Červa hodně psycho, ať už se bavíme, nevím, o tom, že musíte lízat podlahu, než vám začne krvácet jazyk. Znásilňování a tak dále. No, tady je opět Garcia, takže Robert má po zlobě už zpátky svého parťáka. A když poznáte Roberta ve zlobě, tu jeho minulost, tak je úplně pro mě bylo nepředstavitelné, jak silný charakter Robert musí být, že to, co se mu stalo tady, nebo co všechno se dozvíte, že se mu v životě stalo, že si to přenesl sem, a vlastně o tom ani neřekl. Ale to už nebudu zabíhat do detailu. Spíš jako, že i tohle v tom ten čtenář může hledat. Jo, i po téhle stránce je to výborně vymyšlené. No. Zaživa vyndávání střev z těla. Seškrábávání obličeje. A další věci. Jo.
Zase, šokující rozuzlení, čtenáře to až bolí. Jo, fakt ty knížky vyvolávají velice, velice velké množství emocí. Jdeme na další. Další, hovor se smrtí. Hovor se smrtí, opět ten název sedí, protože je to přesné. Tady vrah zase zabíjí geniálním způsobem, když to tak řeknu. A jsou tu opět jako silné scény, jako třeba zabodávání skla do obličeje, přes oko, přímo až do mozku. Jo, tady vlastně na začátku vidí kamarádka, nebo vidí holka smrt své kamarádky v živém přenosu, vlastně přes videohovor, vraždu. Tady bylo rozehrané velice zajímavé téma pro mě, a to sice téma sociálních sítí, protože tady to s tím velice jako souvisí, jo. Ty sociální sítě tu souvisí s tím vrahem, s nějakým tím jeho výběrem nebo volbou, a protože právě na nich vrah loví, když to tak řeknu. A pro mě to bylo velice vlastně osobní, protože sociální sítě, já kdybych neměla nějakou, tak si myslím, že kdo ví, jestli je mám, jako asi mám Facebook, ale nějak bych to jako neto. Ale skrz Kňákov samozřejmě ty sociální sítě, to je každodenní součást mě. Proto to ve mně vyvolalo mnoho otázek, jako třeba, jestli fakt sdílíme své životy, jestli je to dobře, jak moc je to nebezpečné, protože je to nebezpečné, jo. Takže tady se spíš můžeme bavit o tom, jak moc je to nebezpečné a kdo všechno se dívá, jo. Což je zrovna otázka, která i mě napadá. Je to jedna z takových těch pro mě možná trošku temnějších, nebo z té temné strany natáčení na YouTube, jako kdo se dívá. Kdo se dívá na tohle video? Já nevím. Já to nevím. Já uvidím, když mi někdo napíše komentář, ale nikdy nezjistím, kdo přesně se na tohle video dívá a co si třeba myslí o mně, co si myslí jako to, to nevím, a je to děsivé. Je to děsivé. Zvlášť třeba mluvím o hororech nebo tady o seškrábávání obličeje, že? No, takže Hovor se smrti, výborná knížka. Opět ze strany 38 přečtu něco, co mě zaujalo. Ve Spojených státech se každoročně stává oběťmi stalkingu přes 6 milionů lidí. Jenom v Los Angeles jde o každou šestou ženu a každého 14. muže. Jedna z 11 žen je pronásledována stalkerem víc než jednou a tyto počty nezahrnují internet a sociální sítě, kde už se problém vymkl kontrole. Takže tady krásné propojení sociálních sítí i stalkingu a tak, témat mě vlastně hodně blízkých a něčeho, co nechci říct, že se mě týká, ale možná i vás se trošku jo, ale nebudu to tady rozvádět, takže Hovor se smrtí. Galerie mrtvých, která, já nechci říct, že byla zase jako pro mě slabší, už jsme si to jako vysvětlovali, jo, že žili tyhle knížky top strop. Některé uvozovky lepší, některé uvozovky horší, ale i ty horší rovná se absolutní špička, jo. Ale ano, asi to nepatří úplně k mým nejmilejším dílům, ale 100% se k ní ráda vrátím, nebo spíš první polovina, jo, protože tam bylo hodně vyšetřování, přišlo mi, že oproti těm ostatním knížkám je tam menší počet takových těch psychovraždících scén. A takový míru milovnější vrah jako celkově oproti minulým knížkám. No, takže tady v Galerii mrtvých máme opět jakousi spolupráci s FBI. Je to napínavé hlavně na konci. Jo, na tom na konci je to dechberoucí. Jsem byla napnutá jako neuvěřitelným způsobem. Je to jedna z nejnapínavějších knížek celé série, co se týká toho konce. Je to překvapivé, je to emotivní. Byla jsem tak moc napnutá, až jsem byla nervózní, jo, což zase ne každá knižka, ne každý thriller tohle dokáže. Chris Carter je na tohle mistr, jako na všechno. Jo, těžko odhadnutelný konec, jo, těžko odhadnutelný konec, což tomu přidávalo nějaký ten punc, že vy jste byli nervózní už jen z toho, že sami nevíte, jak to dopadne a bojíte se a víte, že Chris Carter nemá problém sekat ty postavy, jako padat jak vojáčci, takže o to je to silnější, určitě. Samotný konec, to bylo největší wow. To bylo největší wow. Já si napřed říkala, ach jo, proč se tohle stalo zrovna u téhle knížky a ne u jiné. No a potom absolutní spokojenost. Absolutní spokojenost a nakonec této knížky navazuje poslední nenávist. No, myslím si, že koncem této knížky ta série dostává naprosto nový rozměr.
A k tomu novému rozměru se můžu už dostat. Je to poslední knížka Nenávist. A my všechny tady tyhle knihy, které jste doposud viděli, tak my jsme je koupili. Ale Nenávist, to nám přišla přímo od nakladatelství BB Art, protože má nadšenost z Chrise Cartera na sociálních sítích nejspíš jako nešla zakrýt a já jsem vlastně strašně ráda, protože tu radost a to mé velké nadšení a sympatie s celou tuhle sérií s autorem samotným budu šířit dál a myslím si, jako fakt jsem si jistá, že nikdy nezmizí. Takže Nenávist nám přímo přišla od nakladatelství BB Art. Kdyby BB Art tohle video sledovalo, tak děkuju za tuhle knížku samozřejmě, ale největší dík za Chrise Cartera. Jo, protože on tím, co píše, jak píše, tak je fakt jedinečný a hlavně ho prosím vydávejte dál, i když tady asi je spíše na místě, hlavně ať on píše dál, no jak už jsme se o tom taky bavili. No nic, pojďme na Nenávist. Nenávist tady, jak to říct, no, já asi budu trošku mlžit, protože bych už musela odkrýt trošku něco z předchozích dílů. Nenávist nás jako navazuje na zlobu, vrací nás do určitého souboje mezi dvěma nejlepšími mozky. Přičemž cíl toho jednoho muže je jasný, je to pomsta. Je to pomsta, která úzce souvisí s Robertem Hunterem. Je to mířené, je to geniálně promyšlené, on je velmi, velmi inteligentní, stejně jako Robert, a jsou to prostě rovnocenní partneři. Nebo spíš, no partneři, soupeři. Nepřátelé, nepřátelé na život a na smrt. A mě tady fascinovalo, že ten hlavní záporák během chvilinky dokázal vytvořit zcela novou identitu pomocí umělého latexu. To mě přišlo velmi jako děsivé. Samozřejmě ne každý zločinec toto dokáže, myslím se, že je jako zlomek, ale ono to většinou bývá, že už ti psychopati, vrazi jsou buď jakože IQ nic moc, anebo naopak jsou velmi, velmi chytří a ta věta, že do psychopata je snadné, hodně snadné se zamilovat, je pravdivá, protože oni často bývají neodolatelní, velice charismatičtí, okouzlující osobnosti, jo. Takže si dávejte fakt bacha, do koho se zamilujete, protože to je strašně nebezpečné tady tohle. Jo, a jasně, jaká je ta šance? 0,01%, ale je tam. Je tam a do vrahů a do narušených lidí je fakt hodně snadné se zamilovat. Teď jsem si ještě uvědomila, že jsem vám zapomněla přečíst pasáž z Galerie mrtvých, kterou jsem se tady poznačila. Mám pocit, že je o lidské pokožce, takže to by byla strašná škoda vynechat, takže ještě na momentíček se jenom vrátíme do Galerie mrtvých. Stáhnout člověka z kůže není tak těžké, jak by se mohlo zdát, oznámila doplená doktorka Houvova. Lidská kůže je velmi silná a dost tuhá. Přeskočím biomedicínské detaily, abych vás nenudila, ale zkrátka stačí jen udělat řez, popadnout kůži a pomalu táhnout. V tomhle videu prufa vypadat jak psychouš. Jestli jste se už někdy zakousli do manga a pak stahovali z plodu slupku, byl by to hodně podobný zážitek. Díky za vizuální představu, doktorko. Garcia udělal na telefon rozmrzelý obličej. Když jsem žil v Brazílii, měli jsme na zahradě mangovník, patrně ovoce, které jsem jako kluk jedl nejčastěji. Tahle nová informace se bude k mým vzpomínkám na dětství moc pěkně hodit. Promiňte, Carlosi, ale dovolte, abych ještě dodala, že stáhnout z někoho celou kůži najednou a získat tak nakonec něco jako kombinézu, to se dá vidět jenom ve filmu, je to prakticky nemožné. Nejsnáz se člověk stahuje po částech, vyříznete do pokožky ohraničující čáry a přesně to udělal tenhle vrah. Takže stahovat spíše po částech najednou to moc nejde. A něco jako mango. Tak. Tak, ale zpátky k Nenávisti. Teď se vlastně taky můžeme dostat k nějakým ukázkám, které jsem si tady demonstrovala, i když si myslím, že po tom všem, co jsem tady četla, tak už máte nějakou představu, jak Chris Carter píše, ale tady jsem si to taky jako ještě poznamenala, takže můžeme jít na to. Strana 61, co se týká násilí. Jediným rázným pohybem otočil Lucien klíčem vězícím v mužově lebce. Tření kovu o kost vyloudilo mrazivý zvuk, podobný tomu, když někdo jediným kousnutím rozdrtí v ústech velké sousto cereálí. Jsme měli mango, teď máme cereálie. A tento pohyb vyslal do mužova mozku nový pestrobarevný ohňostroj bolesti, který ho přiměl křečovitě se zazmítat jako při popravě elektrickým proudem.
Lucien mu levou rukou nakrátko zacpal ústa, jakož věděl, že s novým návalem bolesti najdou mužovi hlasivky, i když je na kratičkou chvíli také nový nával síly. Výkřik přišel, ale stejně rychle odezněl, stlumený Lucienovou dlaní. Na to mužovo tělo úplně ochablo, ale hluboké bezvědomí se dosud nedostavilo. Lucien pustil jeho ústa a vtlačil ho do kufra auta. Když vytahoval klíč z mužovy lebky, naposled jim zakroutil, aby ho vyprostil z kosti a pokožky. Uvnitř zavazadlového prostoru začala z rány tryskat krev. Lucien nestrácel čas a okamžitě zabouchl víko. Takže příklad toho, jak Chris Carter dokáže popsat násilí, je to explicitní, ale za mě pořád jako to vnímám vlastně jako tak jako decentně. Ale je tam, jo, takže tak. A strana 117, typy psychopatů. Ale jak všichni víme, pokračoval, existují dva hlavní typy agresivních psychopatů. A právě to, jak jsem říkala, že se dozvíte i nové informace. Zaměření na násilí, což jsou ti, pro které jsou oběti sekundární, a zaměření na oběti, kde je nejdůležitějším členem rovnice samotná oběť. U prvního typu pachatele pohání a udržuje v chodu samo násilí, mučení, jemuž své oběti podrobuje. Jemu jedno, jestli je oběť stará, mladá, muž, žena, blondýna, bruneta, černá, bílá, tlustá, hubená, to je vedlejší, jen když trpí. Jen když jí může ubližovat. Hunter se odmlčel, aby nabral dech. Zato predátoři orientovaní na oběť fantazírují o konkrétním typu oběti. Každý, koho si predátor vybere, musí odpovídat konkrétnímu profilu, což obvykle bývá fyzický typ. U psychopatů zaměřených na oběť se celá fantazie otáčí kolem toho, jak oběť vypadá. Právě fyzické vlastnosti obětí je zajímají a vzrušují. Většinou proto, že jim připomínají někoho jiného. V takových případech vždycky existuje nějaké silné emocionální spojení a v 9 případech z 10 budou jejich představy zahrnovat nějaký sexuální akt. Oběť je sexuálně napadena, buď před vraždou, během ní nebo po ní, to je skoro jisté. No a právě ten, s kým máme tu čest, tenhle vrah, tak ten vlastně obojí. A Hunter si hrábne rukou do vlasu. Myslím, že až do nynějška se mu dařilo nevraždit děti, nemluvňata, staré lidi, postižené a těhotné ženy. Po Hunterových slovech nastalo v kanceláři ohlušující ticho. No a strana 196 a 197, to jsem chtěla dát na ukázku toho, že právě v knížkách od pana Cartera se tak trošku dostanete do hlavy psychopatů. A je to zajímavé. Takže například, jsem odborník, badatel, výzkumník mysli, pokud chcete, jsem psychopat, který studuje psychopaty. Studuji jejich metody, jejich triky, jejich myšlenky, jejich činy, všechno a právě proto mám znalosti, které vám právě teď nabízím. Jsem psychopat vlastního rozhodnutí, ne od přírody, a to ze mě dělá nejnebezpečnější typ psychopata, co existuje, protože chci zabíjet. Nežene mě k tomu žádné vnitřní nezvladatelné nutkání a to znamená, že všechno, co dělám, je naplánované. Takový přístup se mi líbí. Důvod, proč je pro některé psychopaty tak snadné někoho zabít a pak jednoduše odkráčet bez veškerých emocí, je ten, že jakmile ta chvíle uplyne, už si v duchu celý příběh přeříkáváme a transponujeme vraždu. To ve skutečnosti znamená, že zčista jasná ten akt zabití už není náš akt zabití. Patří nějaké fiktivní bytosti, postavě z našich představ, netvorovi, kterého nemůžeme ovládat. A jak může člověk cítit vinu za něco, co nemůže ovládat? V naší psychopatické mysli se realita stává fikcí, umělým výtvorem. Akt zabití se stává jen hrou, kterou hrajeme scénářem, jako když jsme v dětství hráli na kovboje a indiány. Hrál jste to někdy? Není to skutečnost. Jakmile to od toho odejdeme, je to pryč. Nejsme indiáni ani kovbojové, ani už nejsme vrazi. To všechno zůstalo na hřišti. Tahle technika se samozřejmě nevztahuje na jen na psychopaty, to zdaleka ne. Další zajímavost. Široce a v celosvětovém měřítku ji využívali a pořád využívají vlády a armády, zvlášť během válek. Jak myslíte, že všichni ti váleční zločinci po celém světě, v Čečensku, Sýrii, Iráku, Osvětimi, Kongu, Americe, všude možně mohli povraždit 3 000 mužů, žen a dětí na polích a v koncentračních táborech a přesto v noci spát jako chlap po orgiích? Tato technika zvaná disociace.
A takhle se oni a my, psychopati, vrazi, smiřujeme sami se sebou, když člověka nebo mnoho lidí připravíme o život. Transmutujeme čin zabíjení z reality do něčeho, co nám nepřipadá tak reálné, jako historka nebo článek v novinách. Určitě už si už víte, a lidská paměť je velice vrtkavá a dá se snadno oklamat. Pamatujeme si věci tak, jak si je chceme pamatovat bez ohledu na to, jak ve skutečnosti proběhly. Děláme to často a nakonec dospějeme do bodu, kde dobro a zlo ztrácí veškerý význam, protože věříme, čemu chceme věřit. Mám jeden trik navíc. K tomuhle dochází před aktem. Stačí jen, abych předtím, než někoho zabiju, zavřel na kratičkou chvilku oči. Odpověď je vlastně úplně jednoduchá. Dělám to, protože je ve mně místo, kde je úplná tma, kde všechno zemřelo. A abych se tam dostal, stačí mi jen zavřít oči. Mimochodem, člověk, který tady tohle říká, je vážně geniální. Je to velmi inteligentní muž a o to je to všechno horší. No. A hodně mě zasáhla třeba i kapitola 57, která vlastně s tím příběhem ani tak nesouvisí. Je to taková třešnička na dortu vykreslení jedné z postav. Ta postava je teda jedna z těch hlavnějších, ale kdyby to tam nebylo, vlastně by se vůbec nic nestalo, ale je to prostě, vrací se to do minulosti té osoby a i když je to taková jednohubka, tak mě ta kapitola strašně dostala. Jestli jste to náhodou četli, tak je to vlastně z minulosti Tracy, kdy se Tracy setká na škole s chlapcem Trevorem. A víc o tom nebudu říkat, ale Chrisovi Carterovi se podařilo vlastně na 2,5 stránkách, tuším, mě jako vyvést docela dost jako slušně, emočně, a četla jsem to asi 3x a nevím proč, ale nějak mi to fakt jako zasáhlo hodně. Já bych tohle uzavřela tím, že nenávist je zase jako nový level, vyšší level knížek od Chrise Cartera. V té zlobě to byl první krůček, tohle je druhý krůček. Tím, co se stalo v životě Chrise Cartera, uvidíme, jak se to bude ubíhat. Říkala jsem, já strašně, a i sobecky, fakt jako sobecky doufám, že Chris Carter nepřestane psát, že bude psát dál, ale myslím si, že ta 11. knížka bude jiná. Bude jiná, že to, co se stalo Chrisovi Carterovi, to dno, na kterém teď on sám je, se v té jeho tvorbě podle mě musí nějak projevit. Takže uvidíme. Hlavně doufám, že bude psát. Nicméně ta nenávist by se dala zhrnout něčím, co je hodně pravdivé. Ze strany 282. Jak bys někoho zabil, abys ho ve skutečnosti nezabil? Je to snadné. Vyprázdníš jeho duši a naplníš ji bolesti. Vezmeš mu to, co miluje nejvíc. Ta knížka toho důkazem. To, co se stalo ve zlobě s tou paštikou, jsem si myslela, že zase paštika, ale já si z toho nechci srandovat, jo, to je jako fakt hrozný, co se stalo, jo. Ale ta scéna s paštikou jsem si myslela, že je takový jako nějaký vrchol, nějaká hranice, přes kterou Carter už nepůjde, ale on přes ní šel. To, co se stalo v této knížce, ta jedna scéna, ta reakce, to, co ta scéna všechno vyvolala a jak brutální a bestiální byla, tam jako Chris Carter zašel ještě dál, ještě za tu hranici. Takže hodně, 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 hodně silná scéna a celkově ta knížka výborná. Takže abychom to uzavřeli. Chris Carter jenom jeden. Já vám ho maximálně doporučuji číst jeho knížky, to je zážitek. Já jakožto fakt velký fan dé napětí, thrillerů, hororů i si myslím, že Chris Carter si zaslouží být čtený a pokud náhodou z toho ještě nečetli a nějakým způsobem vás láká, tak rozhodně neváhejte a já ho doporučuji. Doporučuji ho úplně všem, protože i když je to drsné, tak jak jsem říkala, je to stále decentní, je to reálné, je to výborně vymyšlené, je to napínavé, je to velice čtivé, rychle se to čte, má to tempo, má to dynamiku. Chris Carter je král. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Hlavně ještě jednou doufám, že Chris Carter nepřestane psát. A pokud byste cokoliv měli jak k tomuto videu, ke knížkám, k čemukoliv, nějaké připomínky, tak já budu moc ráda, když se podělíte, když je napíšete do komentářů. Moc se těším na komentáře a jsem zvědavá, co mi napíšete. Děkuji vám za pozornost, asi to bylo trošku delší. Já jsem to udělala, já to neumím prostě krátce, já jsem to chtěla pořádně nastudovat, každou tu knížku nějak okomentovat, vrátit se k ní nějakým způsobem a tím, že jsem měla poznámky, tak se mi vracelo lépe a
Bylo to takové dnešní odpoledne s Chrisem Carterem pro mě vlastně docela magické a výjimečné. A jsem moc ráda, že jsem mu dala přednost před tou školou, protože já jsem po obědě měla takové trošku jako dilema, jestli se budu věnovat škole, nebo prostě se zažeru do toho Cartera a připravím se na tohle video a natočím tohle video. Jsem moc ráda, že jsem si vybrala, že to odpoledne strávím s Carterem. Tak jo, děkuju vám za všechno, za sledování, jak už jsem říkala, budu moc ráda za komentáře a děkuju vám, že jste tu se mnou byli. Ahoj.